Zdravím z malebného Holandska, teď jsme blablabla, jak se tady jmenuje. Waddinxveen, hej, fakt nádhera. Nádhera, jedu, nakládám teď kitky a jedu na druhou nakládku a to Holandsko prostě nemá chybu, tady ty kanály a to všechno, to je prostě bomba. Jinak děkuji za 3000 odběratelů, jako je to mazec, kurňa, rostem jak z vody. Hej, já se sem jednu přestěhuju, fakt že jo. To Holandsko, to je pěkně. Ty vole, ten pták je dobrý sebevrah, viděli jste to? Racek, vole. Racek dostane pár facek. Ty vole, jaký já jsem Eminem? To je prostě bomba! Kdyby někdo nevěděl, kde vznikla Gouda, tak to bylo tady v tomhle městě, jo, ten Sejra. Ty ve Sejra, podej mi Sejra. Hoši, to když slyším, nic proti Pražákům, ale já když slyším, vole, Sejra, uvař mi rejži. Ale veď, koukej. Do prdele, kurva, kam to piče. A já jsem to skurvil, že? Ha! Že jsem to skurvil? Gej! No, jasné, vole. Tak vidíte, že Gugi to opět, vole, boduje. Jo, to jsou prostě já, vole, no. Čumím na pičoviny a myslím nad kravinama. Pak nemám to tady blbě sjet. To byl brutálně krátký interval teda. Teď je tady jakási objížka, jestli ta odbočka bude zavřítá, tak už mě fakt jebne. Ukáž. To už je hír. Tak, vyhlídková jízda, tady jste to taky neviděli, tak já jsem to vlastně udělal schválně. No, my jsme se tady jeli podívat za holkama. Holky! Holky! Už jedu! Já bych zatrubil a oni by spadli. Hej, pozdravíme lodičku. Holky! Já vás miluju! A to byly jakési školačky, ještě budu za... na nějaké čuně! Dálky to nejde poznat. Tak, teď už by se mohl trefit. Tady po této cestě jsme jeli. Ne, toto je vlastně ten kruháč, jo. Jeď tím prskoletem.
Ty jo, mám normálně deja vu, deja vu! Tak ukáž, pokus číslo 2. Kdybych byl svině, tak to vystříhnu, ale... To ne. Aspoň vidíte, že já jsem prostě takový psycho už. No a za... Co děláš, vole? Jezdí po své straně! Šulíne. No jinak, takové dálnice v Holandsku jsou 8 euro na den. To není jak u nás, kurňa. Tam se platí za brutální tankodrom a... A dravci motorkáři, ty vole, ten je navlečený jak pumpa na zimu. Slušný brávek. Das ist English. Angličani. Já to byl brávek, ten už měl jateční váhu. Já mám co říkat, já jsem taky slušné prasátko. Já ho dojedu ještě, ukáž, podíváme se na pana brávka. Nazdar! To je nějaký vedoucí skupiny, nějaký dravec. Kurňa, jeď si ve sprojem prů, co je učí? Nazdar! Pozdravíme ho. Kurva, ten na tom sedí jak vosa na bonboně. Kurňa, ale mají motorky a bojí se jet. No není to bomba to Holandsko. Ne, prostě nemá chybu. Jinak teda já vám teď ukážu, jak funguje ten radar, jo? Tady tohle auto má radar. Ten adaptivní tempomat, já tomu říkám radar. Tak já si to zapnu. Teď jsem si tam nastavil 89 km. Ale auto nepojede 89, protože snímá tu vzdálenost před ním. A jede teď přesně podle něho, to je naprostá bomba, já z toho auta úplně To je prostě, to je budoucnost jak svině. Já když to teď vypnu a dojedu k tomu autu a nalepím se mu na zadek, pak to zase zapnu, tak ta skánča začne nezpomalovat zase opět. To je fakt vymakané, ta technika, co teď už ty všecko. Můj taťka jezdil z Liasku a já tady kurva mám jakýsi radar, to jde to dopředu, no, tak. Teď zapínám a už zpomaluje. Odstavila plyn, zpomaluje na 82. A až teď začal zase plyn. Teď přidá, udržuje si vzdálenost, to je prostě naprostá bomba. A jsem z toho úplně v pasti. Tady se dá nastavit vzdálenost. A to je na sekundy, jedna sekunda od auta až na 5. Naprostá bomba. Tam před náma jede Tesla. To jsou auta. Tak, já ho zkusím ještě předjet, než začne zákaz. On tady bude. Odbož do toho pruhu.
Voz Logistik, to je firma prase, to je úplný obr. Walter LKV, nebo jak oni to mají, to je taky, to je obr jak prase. To my jsme proti ním špendlíková hlavička, úplně nic. Já bych u také firmy jezdit nechtěl, to vůbec, to je nic pro mě. Nic pro mě, taková firma, velká. Hop, hop, wohou! My jedem tady do díry pod vodu. Tady je to v Holandsku hodně časté, že se podjíždí voda tady ta tunelama, že se nedělají mosty přes to, ale ta voda se podjíždí. A je to celkem chytré jako. Tady v Dordrechtu jsem nakládal taky. To je, že jsem tady nakládal plastové balíky odpadu a když mě to naložil a já jsem to zatáhl a jel jsem na váhu, tak jsem měl naložených, no tak jsem měl celkovou 45 tun. Ha! Tak jsme 5 tun museli dávat důle. Dobré, dá tady. Delta, baby.